Ahoj. Vítejte u 7. dílu From Zero to Hero. Pořád Indonésie, pořád Borneo. Začali jsme novou sezónu. Jak už asi všichni víte z minulého videa, odehráli jsme prvních pár ligových zápasů. A můžeme se na to asi podívat. V prvním kole jsme zneuctili naprosto nováčka Semen Padang 6-1. Legion Vuk 2 góly. Matias Conti 2 góly, Mahder Galasut 1 a Neoman Sukarya 1. Naprosto s přehledem jsme je smázli z povrchu. Pak jsme jeli na PSMS, kde jsme vedli 2-0. Všechno vypadalo krásně, ale tradičně jsme to zvládli zremizovat. Conti a Sukarya se prosadili a za domácí Andy Sofian kontroloval 2 gólama. Pak doma Persidaya 3-1. Dodi Al-Fayed, Diego Mikels a Mahdir Galasud. Opět žolík z lavičky. Na 3-1 zvýšil. A pak, bohužel, bady to Putra venku. Tenhle zápas se nám absolutně nepoved. Ještě se nám lehce zranil ty žany. Proto dneska začne na lavičce. Prohráli jsme 2-0 a risky pora. Nám 2 góly a vůbec ani herně nám tenhle zápas nevyšel. Dneska nás čeká Persi sám venku a Persi doma. Jak asi víte, tak vůbec netuším, jak tyhle týmy jsou silný a pochybuju, že někdo z vás to tuší. Takže Persi jsme momentálně pátý v tabulce. Když spíváme na tabulku, tak my jsme osmí, ale to tady týmy, který mají zápas víc a tak dále. Takže po 4 kolech to vůbec není směrodatný. Takže ani byla i 4 asistence, druhé nejlepší v lize. Má velkou formu, ale jak jsem říkal, v minulý zápas se lehce zranil, proto dneska začíná jenom na lavičce. Jinak měli jsme, jak se tomu říká, youth intake v angličtině, prostě nábor těch mladých hráčů. Za zmínku stály 3, zbytek jsem pustil. Edesa Nusi, střední záložník. Zatím tohle nechci. 1 hvězdička aktuálně, potenciálně 4 hvězdičky, 1 hvězda z něj asi nebude, ale patřil k těm nejlepším, tak aspoň aby někdo tam zůstal, tak jsem podepsal jeho. Pak tady je Mohamad Nordin, útočník, 4,5 hvězdičky potenciál. Bohužel v útoku máme strašný přetlak, takže je otázkou, jestli se vůbec někdy nakoukne do Ačka. No a nejlepší hráč z celého toho náboru, Viganda Basir, defenzivní záložník. 5 hvězdiček potenciál, 16 let a solidní obranné atributy. Myslím si, že jednou bude třeba i dobrý. Zatím 1 hvězdička. Není registrovaný bohužel pro ligu. Takže možná si kopne v poháru, ale myslím, že by mohl dostat už tuhle sezónu trošku nějaký prostor. A asi to nebudeme prodlužovat a půjdeme do zápasu a všechny ty věci kolem, kolecích není teda, si povíme v průběhu. Tak, to nějaký líný dneska. Tak, sestava následovná, branci Arianto, obrana tak nějak se ustála v tomhle složení, napravo Abdul Gamal, jak jsem říkal, ačkoliv má 4 další konkurenty na svůj post, tak si to zase vybojoval. A je v základní sestavě stopeři Arianto s Fisabilahem. Na levo Mikels. A tady na defenzivním záložníku je Ashley Young. Není to úplně jeho post, ale tady je Rasid Bakri, který tam normálně hrál. Viděli jste, že hrál dobře už v minulém videu, tak bohužel se zranil. Měl to docela dlouho, zatím ještě 6 týdnů. Zlomil se nohu, takže bylo to zranění na nějaký 3-4 měsíce, bohužel. Před ním nastoupí Sukarya a Al-Fayed. A křídla jsem úplně obměnil oproti minulému zápasu, protože Legion Vuk se zranil, takže nastupuje Rizwan Usman a Tijani je po zranění a ještě není úplně fit, tak nastoupí Terence Puhiri a v útoku samozřejmě. Matias Conti tam není o čem.
Jusman se taky vrací po zranění, takže doufám, že se to neobnoví. Tak. A Spasojevič. Ale jiný Spasojevič samozřejmě. Kdo koukáte na moji sérii s Chruděmi, tak víte, o kom mluvím určitě. Nastupují se třema hratovými útočníkama a co si pamatuju třeba z loňské série s Westnem, tak to mi dělalo velký problémy. Tohle rozestavení. Jakmile pamatuju si na Welling, někdo z vás si třeba pamatuje taky Titus, protože jsi mu poslal, tak byl hrozný, ale to říct nemůžu. To si pamatujete loni na Welling, tak víte, že o nich jsem dostal vždycky výprask. Terence, škoda, hned tam byla gólovka v 20. vteřině. Jak nastupujeme v černých dresech, to doufám, že jste pochopili, že bych se tady neradoval z toho, že se soupeř dostal do gólovky. No, docela otevřený fotbal už. V první minutě dvě šance na obou stranách. Co jsem to říkal? Jo, Welling. No. Dostal jsem od nich vždycky tak 5-6 gólů. No vůbec jsem si nevěděl s nimi rady. Zkoušel jsem proti nim všechno možné, zkoušel jsem proti nim i 5 obránců a tak dále, ale nic nefungovalo. Takže doufám, že dneska to bude jiný. Ashley Young, Puhry. Sukaria. Krásně vysunul Rizvana. Přihraj to ještě. Tam běžel Matias Conti. By to přihrál, to by to krásný FIFA gol. Tak, Ashley Young. Diego Mikels. Rizvan Usman. Přenáší na Gamala, na druhou stranu, ten umí nacentrovat. OK, tohle berem. Trošku komický zákrok stopera. Neúplně nutný, asi bych řekl. Mohl to jednoduše odehrát pryč. Ale rozhodl se to zpracovat do vlastní brány, takže asi nebudeme protestovat. Jdeme 1-0 a dostáváme se na průběžnou druhou příčku v tabulce. PSV se mají plus 11 skore za 5 zápasů, to je solidní. Puhyry, natažený tříslo, tak to je nádhera. Matias, výborně. Rizvan Usman. Sice jako z jedničky bych to asi takhle úplně nestřílel, ale věřil si a vedeme 2-0. Matias parádně vybojoval balón, tak se mi to líbí, jak to má vypadat. Tady se vám klidně mohl ještě 2-3 kroky si udělat, ale rozhodl se to narvat z první a udělal dobře. No ale, jak víte, tak na ztrácení vedení jsem odborník, takže se ještě nebudeme radovat. To by to udržet do přestávky. Rudin, Jusman. Mikels. Ashley Young. Sukaria. Puhiri. Tady Abdul Gamal je úplně volný na křídle. A Ashley Young už mu tam servíruje balón. Gamal. Škoda. Mikels. Břevno. A moc krásný fotbal předvádíme. Musím říct, takhle se mi to líbí. Ashley Young je hodně ve hře, parádně tam rozdává ty balóny. Chci má hodnotit jenom 6,8, ale myslím, že se to vyšplhá nahoru ještě. I když jeho fyzický fond je dost špatný, takže většinou nevydrží celý zápas. A neusněte na bavřínech. Nechci vás stresovat, kluci, ale víte, že na to jste přeborníci docela.
Nuri. Kahia. Dobře, zblokoval centrum Diego a můžeme dopředu, ale to byla zbrklá přihrávka. Ještě nějaký nervózní, jeden z nejzkušenějších hráčů našich. Je nervózní. Tak, trošku to zatáhneme. Což samozřejmě nevím, jestli je dobře. Uvidíme. Tak střídáme Terence asi. Tyžany ho tam vyšlem. Zatím za druhý poločas se vůbec nic nestalo, což nám teda při stavu 2-0 samozřejmě docela vyhovuje. A... OK, ještě takhle půjde dál. Ashley Young, Mola na putra. Asi jo, no, ale nejsem úplně z toho šťastný. Je to hráč taky, který atributama nedostačuje moc, ale bohužel nemáme moc na výběr. Tak jo. 4 minuty do konce. Dáme čuchnout v Lerbimu. Lerby. Bude rád. Na 5 minut. Tak fajn. Druhý poločas teda nabitý akcí, ale 3 body. Samozřejmě berem. Jusman. Mikkels. Ztrácí balón, ale konec. Paráda. Super je první poločas, druhý s otazníkem, ale na to se historie ptát nebude. A můžeme jít asi na další zápas. Tak můžeme jít na druhý dnešní zápas. A mezi zápasama se staly dvě důležité věci. Za prvé, zranil se Titus Bonai na měsíc, ale jeho forma byla stejně bídná, takže nevadí. A druhá věc je, že jsem prodloužil o rok smlouvu. A dostal jsem přidáno. Byla i Tyžany nadšený, že jsem zůstal. Mám radost, že zrovna on má radost. A přidali mi 500 euro měsíčně, chtěl jsem přidat víc, ale už to tam bylo oranžový a nechtěl jsem zase to přehánět, takže dostal jsem 500 euro přidáno a smlouvu mám ještě na vlastně roka čtvrt, no řekněme. Myslím si, že to bude tak akorát a pak půjdeme asi hledat jiný klub. Uvidíme. Mým cílem, to se teď můžeme říct, mým cílem je buď vyhrát ligu v ideálním případě teď, anebo dostat se do asijských pohárů. A jakmile potom z těch asijských pohárů vypadneme, tak bychom si, když tak začali asi hledat nový angažma. Uvidíme, takový je zatím plán. Uvidíme, jak to bude vypadat. Zápas proti Persibu, který je asi 12. v tabulce, takže a doma se nám daří. Tak očekávám 3 body. A sestava vlastně skoro stejná. Jediná změna je Tyžany Belajt místo Puhyryho, který se v tom jiném zápase zranil. Sice už je v pořádku relativně, ale Tyžany je jasná jednička na tenhle post, takže se do základní sestavy vrátil. Tady normálně hraje samozřejmě Legion Vuk, ale Usman dal gól v minulém zápase a hrál dobře. Takže jsem se rozhodl tam nechat i pro tenhle zápas. A můžeme se na to vrhnout. Tak, stejně zastavení, jako máme my. Vangaj na hrotu. Vangal. 4 góly za 5 zápasů, to je solidní. Tak snad se s ním zvládneme vypořádat.
co já vím, já neznám. Tak, jdem na věc v tradičních oranžových dresech. Jdeme zničit Persip. To, co jsme čtvrtý momentálně. Jestli to správně chápu, tak do poháru do první tři. Škoda, že za indonéský pohár nic není, jsme ho vyhráli. Ale taková soutěž pro soutěž jenom. Žádný postup nikam z toho není. Proto samozřejmě vedení je to dost jedno. Wow. No. Tak to není dobrý začátek. Zrovna hráč, na který jsem říkal, že bychom si měli dát asi bacha. No, sorry, ale to mohl brankář mít. Moh a měl, podle mě. No nic, budeme otáčet snad. Tyžany oplácí stejnou mincí. A je to zase 1-1, je vyrovnáno. No, to taky brankář Mocha měl mít asi. Zase tolik tyči to nešlo. Ale stěžujem si. Tyžany nějak zažívá skvělý úvod sezóny. Tohle je jeho druhý gól, ale už má na kontě 4 asistence. Což v 6. zápase solidní. Tyžany? Škoda. Alfajet. Zakaria. Zase Abdul Gamal úplně volný na křídle. Alfajet ho vidí. Krásna. Conti. Klasická kombinace. Gamal centruje, Conti hlavičkuje a vedem 2-1. Tyžany, že by to zkusil zase přímo. Tyžany velejte, to je ďábel. A ten golman je taky hodně špatný, očividně, ale stihl ještě spadnout před brankovou čárou na zem. Ale hezký, hezký. Tak, no, začátek mě trošku vyděsil, ale už je to zase ve správných kolejích. Abdul Gamal. Tyžany. Abdul Gamal zkoušel vysunout Contiho. Alfajet, Usman, Alfajet, Abdul Gamal zase sám na křídle. Škoda, Alfajet, Abdul Gamal, 4-1. Takže Tyžany byly 2 góly, Abdul Gamal 1+1. Zajímavé, jak dlouho tenhle hráč ještě bude mít takhle fantastickou formu. Nevím, že se nad ním rozpívám v každém videu, ale vůbec to nechápu. Můžu se na něj znovu podívat. Ne, neuvěřitelné. 2 hvězdičky, prostě 30 let. Ty atributy jako psychický, budiš, něco tam je. Tady taky budiš něco, tohle. Centy 3. Síla 1. Ale samozřejmě jsem rád, že hraje tak, jak hraje. Přejmení té role křídelního obránce útočního mu jako teoreticky úplně nesedí. Ale já bych se s tou hodou hádal, já myslím, že mu to docela sedí. Conti. Škoda. Fisabilach. No tak docela s prstem nosa bych řekl. 14-3 na střely. Máme tady poločas. Kdybych měl nějaký mladíky na lavičce, tak je tam pošlu. Ale moc jich tam nemám. Vlastně žádnýho. Dobrý, jo.
co na to říct jinýho. Možná se tam to tan po té fantastické přípravě by si zasloužil trochu víc zahrát. Ale místo koho? Prostě předu to šlape. Možná Rizwan. Mochidou. 60. tam pošlem. Co tam to? Zaslouží si trošku víc prostoru po té přípravě, kde byl snad nejlepší střelec. Mikkels, Fisabilach. David Arianto. Pěkně rozehrávka odzadu. Nákup dopředu, dobře. Alfajet výborně získal balón a jde. A to šlo asi vymyslet trošku líp. Ale nevadí. Za tohle stavu si zkoušejte, co chcete. Tady s vámi už mám. Jsou tam to tam. Sice to vůbec není jeho pozice. Ale na pravým podhrotu odehrál přípravu fantasticky, tak ho zkusím na levým podhrotu. Z druhé poločas vypadá výrazně nudnější než ten první. To už tady bylo v minulém zápase. Šliang, Mavlana Putra. Ještě necháme zahrát. Abdul Gamal, toho má možná trošku dost už. Přece hraje každý zápas. Teď to smrdí trošku, ale výborně David. Tak Abdulovi dáme trošku oddech a Marco Cabiai se podívá do hry na 13 minut. No, když to takhle půjde dál, tak myslím, že v sobotu titul můžeme v klidu prát. Ještě jednoho góla tam pošlám. Je to hezký bůr. Mikkels. Alfajet. Co tam to tam? Cabiai. Conte, škoda. To mohlo skončit v bráně. Arianto, Cabiai. Ty ženy. Cabiai. Neoman Sukaria. Zbytečná ztráta balónu. Fantastický míč za obranu, ale naštěstí dvojice Arianto a Mikkel si s tím poradila. Tak už to foukni. Kusnandar Imbiri. No, dobrý. Offside. Tak jo. Tak tohle bylo asi ještě jednodušší vítězství. I když samozřejmě se prohrávali, ale ty ženy Belejt fantastickýma přímákama to otočil. A jak říkám, forma je dobrá, tak snad si nějakou dobu udržíme. Uvidíme, co s tím udělá, samozřejmě začne třeba indonéský pohár. A budeme muset tu sestavu trošku rotovat. Ale myslím si, že to posílení přes zimní přestávku bylo hodně důležitý. A teď vlastně máme ten kádr docela široký, až na asi střed zálohy. Tam bych se ještě představoval jednoho nějakého kvalitního hráče, ale v Indonésii prostě dostupný kvalitní střední záložníci nejsou, takže si musíme vystačit s tím, co máme. A jsem optimista, musím říct. Jsme na druhém místě, ale tady vidíte sami, jak je to našlapaný. Takže 6-bodová epizoda, což je super.
chválíme Tyžanyho. Tyžany v Belejt, fantastická forma. 2 góly, 4 asistence. A 2 famózní první poločasy nám vynesli 6 bodů, snad to tak půjde dál. Takže se zatím mějte a uvidíme se u další epizody. Čau.